večer. Dobrý večer. Z konce 19. století se traduje tento příběh. Jednou šel skladatel Gustav Mahler o generaci starším Johannesem Brahmsem ve Vídni kolem řeky. Rozebírali spolu všechny ty symfonie, polyfonie a další hudební formy, o kterých my, normální smrtelníci, máme jen domnělou představu, když se v tom Brahms zastavil a řekl, s hudbou je konec. Načež Mahler ukázal na veletok a pronesl, ano mistře, tamhle plave poslední vlna Dunaje. Někdy mám pocit, že si tento rozhovor ponechává svou výstižnost i na začátku 21. století. Pak jsou tady ale takoví lidé, kteří mě z této představy rychle vytrhnou. Třeba jako mý dnešní hosté, ale nepředbíhejme. Krásný večer. Vítám vás u Instinktu Jaromíra Soukupa. U pořadu, který je pro mě takovou oázou ve té spleti všech těch politicko-diskuzních pořadů, které během týdne moderuji a kde mě pořád někdo nadává. Tady mi většinou mý hosté nenadávají, tak já doufám, že dnešní večer nebude stejný jako předchozí a nebude tedy výjimkou, která by potvrzovala pravidlo. Víte, ona ta politika je krásná věc, ale jak už řekl Josef Škvorecký, je oblastí mnoha zcela neuvěřitelných lidských pomílení. A i proto se rád každé pondělí vracím tady za vámi, kde všechno funguje tak, jak má, kde si zvu výjimečné osobnosti a kde mám opravdu úžasné publikum, které mě každým dílem nabije dostatkem pozitivní energie. Takže ještě jednou vítejte v Instinktech Jaromíra Soukupa. No. Jak jste určitě z úvodu poznali, dnešním tématem bude hudba. Věděli jste třeba, že váš tep a mimika se mění podle toho, jakou hudbu právě posloucháte? Takže mám pro vás takové malé doporučení. Před příchodem tchýně nikdy neposlouchejte Iron Maiden. Nikdy. A pak je tu ještě jedna věc. Na konci každého koncertu je potlesk. A schválně, zamysleli jste se někdy nad tím, co má vlastně symbolizovat? Já chápu, že slouží jako určitý ukazatel úspěšnosti a v celém světě asi nenajdete nikoho, kdo by si v něm neliboval, ale přesto, kde to vzniklo a kdo určil, že třeba po dohrání Pučinyho Tosky se má plácat rukama o sebe a tímto hlukem přebíjet poslední tóny, které v nás ještě doznívají? No, raději už budu mlčet, a nebo mi ještě na konci taky možná trochu zatleskáte, nezatleskáte, no, uvidíme. Ale to já bych nerad, nebo rád, no. Zpět k hudbě. Poslouchání hudby při práci měřitelně zvyšuje fyzický výkon, aspoň to píšou na internetu. Dokonce chirurgové prý operují přesněji, když během svého výkonu na sále poslouchají svoji oblíbenou hudbu. Já jen doufám, že až se tam někdy, nedej bože, dostanu, tak to nebude třeba osudová, doufám. No. Slyšíte to klepání osudu na dveře? Skoro už teď mám dilema, zda si jako poslední píseň nechat zahrát spíše Time to say goodbye nebo The show must go on. To se teprve uvidí. Pro ty, kteří neovládají anglický jazyk, je volba mezi písněmi Je čas říct si s Bohem nebo Show musí pokračovat. Tak. Osobně bych se přiklonil k tomu druhému. Show zkrátka musí pokračovat. A i ta naše. Dovolte mi tedy bez dalšího řečnění a průpovídek, abych přivítal své první hosty. Myslím si, že na toto téma jsou přece jenom trochu více kovanější, myslím na tu hudbu. A já se budu raději držet svého kopita. Prosím, přivítejme jednu z nejmladších a troufám si tvrdit i nejúspěšnějších českých zpěvaček, která za své doposud krátké období v českém showbiznisu zvládla prorazit hned v několika muzikálových představeních. Natálii Grossovou. A právě jí si pod svá ochranná křídla vzal producent a takový český lovec hudebních hlav, František Janeček, který dnes doprovodí. Prosím, zatleskejme Natálii Grossové a Františku Janečkovi. Natálka Grossová, dobrý večer. Na
kluci ze mě dělají legraci, že nemám vůbec hudební sluch a že nepoznám, co hrají, ale je to tvoje, Františku. Není. To není. Dobrý, promiň, Míro. Ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer, a teď dámy a pánové. Teď jsem si totiž trošku nabihl, abyste viděli, protože František už mě léta letoucí vždycky vyškolí. Hned na první dobrou. Tak. To je samozřejmě omyl, protože školit generálního ředitele, to se prostě za prvé nehodí, za druhý nesluší a za druhý je to špatně. Generálovi se vždycky je potřeba takzvaně... Prostě známe se léta a máme se rádi. Dobrý tak. Večer, Františku. Ahoj, Míro. Já jenom, jestli dovolíš, protože to, co páni hráli, to není moje píseň, to je píseň Víti Hádla. Jmenuje se Showman a zpívalý Michal David. To jsem poznal i já, se svým hudebním nesluchem nebo sluchem. To jsem poznal i já, ale bylo to v rámci tvé stáje, Kroky Františka Janečka. Bylo to? Ano, to ano. Tak je to trochu tvoje. No tak, mám z toho radost, protože po 35 letech ty písně poměrně často zaznívají na diskotékách a Michal David s nimi jezdí po celé republice a přicházejí plné haly, nebo plní se celé haly, to znamená, mají hodně, hodně příznivců. No, tak diváci pro každého umělce jsou svatí. My jsme se tady o tom několikrát bavili, že já jsem neznal přízeň diváku, logicky, kde by podnikatel vzal přízeň diváku. A jak jsem začal dělat ty pořady, tak jsem k tomu, k divákům získal respekt a pochopil jsem, co říkáte vy umělci, že vás nabíjí přízeň diváku. Nabíjí vás, Natálko? No určitě, vždycky, když mi zatleskají, tak je to úplně krásný pocit. Jo, děkuju moc. Hned mám lepší náladu. Františku, dnešní téma je, jak se dělá muzika. Budeme o tom hovořit s vámi, s mými prvními hosty i s naším druhým hostem. Jak se dělá muzika? Tak na to není zcela univerzální recept a není na to, nedá se to vyjádřit ve dvou větách. Samozřejmě je to vlastně hudební divadlo, to znamená, tam je předpoklad, že ti, kteří jaksi se toho zúčastní aktivně, to znamená herci, by měli zvládat tři disciplíny. Zpěv, herectví a ještě jaksi jistý pohybový talent. Není to snadné, je to útvar, který k nám doputoval z anglosaského světa, kde má samozřejmě velikou, velikou historickou výpověď, protože jedeš-li do Londýna, tak je zcela automatický, že si koupíš lístek na nějaký muzikál. Jedeš do New Yorku, je zcela běžné. U nás chodí na hračné. Máš pravdu, když jedu do New Yorku, kde můj syn žije, tak každou druhou návštěvu jdeme na nějaký muzikál. To patří k New Yorku. Ano. 90% publika na té Broadway, kde je, já nevím, 50 divadel možná. Nevím přesně, ale jich tam tak 90% hodně, publika jsou turisti. Hodně. Samozřejmě, že je to dáno angličtinou, ale takový fenomén v Česku muzikál není. Je to škoda? Já si myslím, že muzikál v Česku fenoménem je. Je to otázka jenom, jak kdo ho dělá. Konec konců, jako v každém oboru, já třeba osobně vybírám světová díla. No právě, hele, a co jsem pochopil, většina muzikálových divadel v Praze uvádí autorská díla českých autorů. Ano. To asi chápu, že je celkem logické, dá se to naskoušet relativně rychle, je to relativně rychle hotové a když se to nelíbí divákům, nechodí, tak se to dá relativně rychle stáhnout a nahradit. To bych ti oponoval. No, dobře, to ale tak zjednodušení. To ty je... jsi se soustředil na tu první třídu, na tu mezinárodní první třídu. Bídníky, Plesů pírů, Phantom opery. Myslím, že Bídníci jsou vůbec nejdéle uvádění muzikál na světě. Phantom opery druhý. Já bych ti to vysvětlil, když mi dáš prostor. Ale... Je to velmi... Já jsem tady teďkon ten blbější. Ne, to v žádném případě ne. Tak je to poměrně snadný. Podívej se. Proč já třeba nedělám český muzikály? Já se domnívám, že dílo, který trvá 2,5 hodiny, se nedá napsat takzvaně v daném termínu. Za 2,5 měsíce. Tak. A tady samozřejmě velmi často se setkáváme s tím, že se sejdou autoři s producentem a prostě je leden a řeknou si, v květnu bude premiéra. A nemají ani notu, nebo v červnu, to už je jedno.
Jako příklad uvedu, třeba jmenoval si Les Misérables, neboli Bídníci. Pan Schönberg s Boublilem toto dílo psali 10 let. 10 let. Hele, velmi... A ocení to diváci? Je tam velký rozdíl v návštěvnosti? No tak samozřejmě, proto taky Bídníky hrají tuším, že 32 let po celém světě a je to... Je a ne to u nás, kus... u nás, v Čechách. To srovnáváme nesrovnatelný, jako v anglosaském světě žije poněkud více lidí než u nás. A kromě toho, jak si v rámci... Dneska ten blbější, tak jestli se ti to vyplatí, jestli to funguje. No tak vyplatí, no tak samozřejmě jsou tam rizika, ale já bych to vzal jedno po druhém. Protože jak mi to přerušíš, tak už jsem starší pán. A tak mi překousneš tu myšlenku a já potom na to, jak si komplikovaně navádím. Je to o jedné věci. Je to rozhodnutí, zásadní rozhodnutí. A tohle mi dělá vždycky v těch, jak jsem mluvil o těch politicko-diskuzních pořadech, mě tohle to dělá prezident Zeman. Já mu skočím do řeči a hned mě sjede. A František Janeček, jinak si to netroufne. Ale já nejsem prezident, ani nemám... Ne, ale nikdo jiný si to netroufne. Ale jsem říkal na začátku, že mě hned sjede, víte? Lidi prostě potřebují to znát skutečně tak, jak to je. Tak velký světový dílo, samozřejmě ověřený, je licencováno. To znamená, získáš nějaký práva buď z Anglie, nebo z Ameriky, nebo z Vídně. Jasně, ale musíš jim garantovat nějaký počet odehrání, zaplatit jim minimální částku za licenci. A to je risk, to je podnikatelský risk. Musíš garantovat stavbu scény ve velikosti, kterou se oni představují, což je samozřejmě dražší, tu scénu nesplácáš za odpoledne. Musíš jim garantovat nástroje, muzikanty a tak dále. Já ti to převedu do toho, že když začneme zkoušet nové dílo, tak ta příprava trvá zhruba rok a čtvrt. Velmi intenzivní práce. Samotné zkoušení pak trvá 3 měsíce. Opět velmi intenzivní práce. Zaprvé máš předpis, co smíš a co nesmíš. A ten je velmi detailní, ten obnáší zhruba asi tak 50 stran, ta smlouva licenční. Kde je skutečně zachyceno, kde jaký detail, co smí, co nesmí, proč to smí, proč to nesmí. A to je třeba velmi akurátně dodržet. No chápu, akorát je to náročnější tyhle podmínky dodržet, je to podstatně dražší. A proto jsem se ptal, jestli čeští diváci to ocení. To znamená, že chodí a jsou případně ochotni zaplatit vyšší cenu než na tu zemskému muzikál. Jestli ti to vyplatí, jestli tohle to všechno podstoupí. Já ti to řeknu, Míro, asi takhle. Je to o jedné věci. Celá řada konkurentů nevnímá publikum, já celoživotně vnímám publiku jako toho hlavního zpravodaje, to jest na principu hlas lidu je pro mě svatá záležitost. A hlas lidu, i když to možná občas zní jako kliše, je výpověď, protože lidi zaprvé slyší, potom jsou citliví, vnímají, jestli v té hudbě je emoce, jestli v tom kus, jestli ty herci předávají něco. Můj sen jako producent je asi takový, že divák, když ke mně přijde, tak má během těch 3 hodin zaprvé jít s tou hrou, to znamená, ten herec ho má povinnost stáhnout do hry a na 3 hodiny zapomenout prostě na svý běžný starosti, to znamená na manželky, na tchýně, na manžely a tak dále, to znamená oprostit se od složenek, to znamená, aby se to takzvaně užil. Ale svět Jinak produc- vstupný máme všichni stejný. Je to otázka akorát toho, že nevím, kdo tady z obecenstva byl u nás v Goya Music Hall. Je to velký, tam je velký jeviště. Není to typický kukátkový jeviště. 40 metrů. Ano, správně, 40 metrů. Čili moje zásada je, že prostě tam musí být dostatek... No a z pozice producenta, víš, ono je to podobný, Františku, jako televize. Já na to mám jednoduchou... No to bych s tebou neměnil. Já vím, ale já na to mám jednoduchou poučku. Na co lidé koukají, to je dobré. Na co lidé nekoukají, dobré není. Nic složitější na televizi není. A my prostě musíme najít to, na co lidi koukat budou. Co je bude bavit. A upřímně řečeno, co si píše kritika, je mi tak jako jedno. Když to lidé na to koukají, je to dobré. Když ne, tak to. U té je to trošku složitější, ale tak
Není to až tak. Myslím, publikum že... je svaté. Pro nás televize jsou, no je publikum svaté. To samý samozřejmě pro divadelníka a pro muzikál. Tak konec konců třeba v anglosaském světě vůbec říkají muzikál, říkají show, to zná podívaná. Čili prvotní předpoklad je, spočívá v tom, že ten divák, jakmile se otevře jeviště, tak musí být oslněn zpěvem, hereckým výkonem, ale dekorací, kostýmy. Samozřejmě, že to je drahý. A teď to je zásadní rozhodnutí, jestli chceš dělat lacinou věc, kde jsou dva stoly a jedna židle a tváří se to jako zámecký prostor, a nebo jestli chceš to udělat v tom reálu. O mě říkají, že prostě jsem, že to dělám pompézní a že to dělám jako megalomanský. Já jsem se na začátku snažil popsat, že vidím tebe jako producenta muzikálu trošku odlišného od těch ostatních, protože děláš opravdu ty first class, ty prvotřídní zahraniční věci. Ale Natálko, pohltil vás ten svět muzikálu zcela, nebo jste byla ve vašem věku dívka, která koukala na ten muzikál ze střední, kde hrál Zac Efron, a tyhle ty starší věci, Slavné bídníci, jste tak jako nevnímala, nebo začala jste vnímat až jako zpěvačka, jak to? No tak já už úplně od malička jsem strašně ráda zpívala, ale jako furt, já jsem furt mamce doma hulákala ve školce. Jak František říkal. Natálka je mladá dívka, velmi si budeš považovat, když jí budeš říkat křestním jménem a budeš jí tykat. No ale to je na ní. My víme, že jsi elegantní člověk, který... No jo, no, ale tak je to pravda, že tobě tykám a... No, tak je to takový tak divný, Natálko, mě tykáš. Natálko, ale to jsem četl, že jsi, tedy, asi zvyknu, založením zpěvačka. Ale František říkal, herectví, tanec a zpěv, všechno v jednom, to je muzikál. No. Tak co je první, co je druhé? Já jim přeběhnu, jo? Já ti povím, co je těžký. Počkej. Ne, k tomu ti musím něco Míro říct. Když jsem měl kroky, tak i když jsem nepotřeboval manažera, tak jsem ho vždycky měl. To má jeden zásadní důvod a jedno zásadní opodstatnění, které už je napravdě boží, ten dotyčný pán. Z prostého důvodu, protože jakmile někam přijdeš a vyprávíš o sobě, že jsi dobrý v tom, mluvím teď za Natálku, nebo dobrý v onom, tak to zní velmi nevěrohodně. Oproti tomu, když to říká za tebe někdo jiný, já ti to řeknu. Natálka je výjimečný herecký, pěvecký talent a myslím si, že časem na to přišli i ti, kteří to zpochybňovali, a ty sám dobře víš, že v Česku je zpochybňovatelů hodně, protože pokud nemáš talent, já třeba nezaspívám ani Hoří na hasičském bále, čili není co rozvíjet. Ty jsi zase nejlepší producent na světě. No jako tak, výborně. No, ale to právě. Spochybňovatelů je hodně a když je člověk úspěšný, zvlášť v Čechách, tak je spochybňovatelů prostě tím ještě víc. Protože úspěch se neodpouští. Ale jediné měřítko jsou diváci. Takže když je televizní dílo dobré a diváci se koukají, tak můžou být všichni pyšní. Když je divadlo vyprodané, tak si můžou povídat, co chtějí, ale divadlo je vyprodané. Ale já jsem se chtěl, Natálky, zeptat na to, jestli svět muzikálu, to znamená to spojení těch tří umění, pohltilo zcela, jestli jste jenom... Všechno dohromady, jestli jsi prostě muzikálová diva, jestli to tak cítíš. Protože někdy, já tomu nerozumím, ale někdy čtu, že zpěvák si odskočil do muzikálu a zase herec si odskočil do muzikálu a tak... A ty, tobě je 15. Ono je pravda, že já se nejvíc věnuju tomu zpívání, to je jako úplně moje věc na prvním místě, ale samozřejmě, že jsem si zahrála i třeba jako v nějakých seriálech, kde jsem se naučila i dobře jako hrát, teda si myslím, doufám. A je jasný, že v muzikálech se to musí prostě všechno dohromady dávat i dobře. A já i od malička tancuju, takže si myslím, že snad jo. Ne, ona je mistryní. Ale samozřejmě musím ty si mistryní ve stepu? Se sestrou. To je něco jiného, ale jako... No, ale je to pohyb. Je to pohyb, to je pravda. Se sestrou Denisou jste excelovali ve stepu. Jestli dovolíš, já ti... Ale... Pardon. Vždycky...
Po těch letech, Františku. Já ti řeknu jediný poslední příběh, který málo kdo ví. A myslím si, že může být pro celou řadu lidí velmi zajímavý. Když jsme naplánovali ples upíru, tak to řídí Vídeň, já jim říkám Habsburkové, protože oni jsou skutečně takový jako velmi pintlich na každý slovo, na každý písmeno. A prostě to, co má Londýn na 50 papírech, tak oni mají na 150 papírech. A já jsem se rozhodl, že prostě do té role zaangažu Natálku. A samozřejmě to je velmi zdlouhavý proces, protože tady musí být předzpívání, videozáznam a tak dále a tak dále. To znamená, že to musíš poslat do toho, do té Vídně nebo do toho Londýna, oni tam to studují, jestli dobrý nebo špatný. A já jsem jim trochu předběh, že jsem jim oznámil, že ji prostě bez jejich souhlasu angažuju. No byla z toho strašná mela, porušení smlouvy a vyhrožování. Dokonce musela s naším dirigentem panem Macourkem jet do Vídně, aby tam přespívala. Pak přijeli na premiéru, udělali wow. A abych, jsem trochu pyšný v tomto okamžiku, doufám, že mi to prominete, protože talentu je málo a je potřeba neustále hledat a pak tak je podporovat. Já jsem za to taky strašně vděčná, protože František byl fakt jako jediný, který mi věřil, jako který fakt jako řekl, pojď na ten casting, aspoň to zkus. Já jsem taky si ze začátku nebyla úplně jako jistá, jestli se na tu roli hodím, jestli to fakt jako, jestli na to mám, takže jsem opravdu musela na sebe máknout, no, to je jasný. No, tak si vycházející hvězda českého muzikálu. A když srovnám úroveň herců v té Americe, nakousli jsme, děláš ty velké kusy, buď americké nebo londýnské, když srovnáš úroveň herců, nebo tedy zpěváků, muzikálových herců, tady a tam, jak to vychází? Je to velmi individuální. Samozřejmě, když ta díla jsou stejná. Ta Amerika tak má jednu obrovskou výhodu, že je tam jazyk, je tam angličtina, která funguje od Austrálie přes Ameriku a dokonce přes Jižní Ameriku a přes Evropu. To znamená, tady ti přijde na konkurs, dejme tomu 800 lidí, kteří mají dokonce i diplomy, že jsou absolventy DAMU, akorát prostě neumějí zpívat třeba, nebo neumějí hrát to divadlo. To je velmi častý, bohužel. Tamto školství je velmi specializovaný na ten obor. To znamená, zase řeknu příklad, existuje projekt nebo muzikál, který se jmenuje Chorus Line, kde je prvotní předpoklad, že ty lidi senzačně tančí, senzačně zpívají a senzačně hrají. U nás neproveditelný, protože nedáš dohromady 25 lidí, kteří by prostě zvládli tyto tři disciplíny. Natálko, podle čeho se rozhoduješ, kterou roli vem? Přece jenom už těch rolí v muzikálu máš za sebou docela dost. Mm-hmm. Podle čeho se rozhoduješ, co vemeš, co tě osloví? No tak ono to je taky hodně braný podle toho, jak třeba velká role tam je. A jaký to má třeba jméno, ten muzikál, tak a když jsem prostě, František dělá opravdu jako jména a dělá fakt ty muzikály, který stojí za to, takže prostě to by nešlo říct ne. Tady, nebo... A Natálka, když hraje se s matadory hereckými a muzikálovými, zaostává při zkouškách, učí se to pomaleji, nebo už je taky matadorem? Ne, to v žádném případě ne. Myslím, jak jako jsem, to, rychlost, jak se učí text, jak si osvojí tu roli, jak... No, tak to s ní, to by musel říct maminka, protože ta s ní bydlí, já s ní nebydlím. Ale obecně řečeno, tak jak jsem říkal před chvílí, víš, mě na tom zrušuje nebo baví jedna jediná věc. To znamená, když, tak jak jsem ti řekl, když takzvaně pozvedneš něco nového, tak se najde miliarda zpochybňovačů, že to a tamto a ono. A vlastně k těmto hlasům já jsem vždycky hluchý. Důkazem je to, nevím teda, kdy to budou vysílat, že Natálka se dostala do uší trojice ceny Itálie. Čili najednou i ti znalci a ti, řekněme, posuzovači, co je dobrý a co není špatný, tak je v konkurenci, doufám, že neprozradím nějaký velký tajemství, Lucie Bílé a ještě jedné dámy. To znamená, s ohledem na to, že Lucie skutečně... No, v 15 už... letech získat cenu Itálie, no. No tak ještě ji nemá. Ještě ji nemá.
jiné s touhle písní. Pár přátel stačí mít. Jsme končili rok 2017 a v té těsně před půlnocí to tady ve studiu zpíval Michal David i s Natálkou a s ostatními. A tam jsme, myslím, dosáhli skoro milionu lidí sledovanost. To je neuvěřitelný fenomén. A když jsme u toho retra, jenom vysvětli mě, jak je to možný, že tyhle ty věci fungují 35 let a stále jsou to takovýhle... Já ti odskoku od muzikálu, jenom k té písni. Já tomu nerozumím. Já ti to poměrně přesně. Podívej se. Je to o tom, že lidi mají rádi melodie. Víš? A momentální trend je tak, že si odevřeš rádio, je tam puci, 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 puci. To prostě se nedá zpívat. To se nedá zpívat. A to je jedna věc. Druhá věc, napsat melodii sice zní velmi jednoduše, ale je to velmi komplikovaný, protože vlastně ta skutečná melodie je malý zázrak, protože je to velmi, velmi jednoduchý, což ti tady páni muzikanti potvrdí. Akorát tě musí napadnout. To je ten hlavní motiv. A pak je důležitý, a o to já jsem vždycky dbal a mučil jsem textaře, se musím přiznat, od Edy Pergnara až přes Jardu Machka, Bergmana a Pavla Vrbu, s tím, že tam musí, nebo měl by tam být slogan, kvázi mini příběh. A když si projdeš jaksi repertoárem toho Michala Davida, tak samozřejmě, že tam nejsou žádný hlubokomyslný filozofický úvahy, ale pro Bůh, když je to zábavná složka, když je to zábavný průmysl, když to má sloužit k tomu, aby lidi měli dobrou náladu a ne aby jako doufám, se hroutili po doufám, poslechu. Doufám, že tě teď poslouchají skladatelé, hudební producenti, návod na hit. Ne, já nikomu žádný návody, prosím tě, to bych si tě dovolil. To jsou moje osobní názory. Já nikomu žádný návody jsem nikdy nedával, ani receptury. Já to chápu, ale máš pohled, autoritu, která není přehlédnutelná. Takže když má František Janeček na něco názor z branže hudební, muzikálové, tak je dobré si jej minimálně vyslechnout. To si tedy myslím já. No dobře. Zpátky k muzikálu. Natálko, láká vás zkusit taky v zahraničí účinkovat? Třeba v tom Londýně, New Yorku nebo... No, tak to je můj jako velký sen. Já bych určitě chtěla teď dělat muzikály v Praze a nejdřív tady začínat a hodně se třeba učit angličtinu. No, a chtěla bych aspoň zkusit tam jít třeba na pár let jenom třeba studovat a zkoušet tam nějaký muzikály i tam. Jako bylo by to krásný určitě. Co myslíš? Máš na to určitě. Tak přijdeš tady o hvězdu, ale... Myslím, že to není otázka přijít o hvězdu, probuh, tak je její 15 a to je úžasný věk, to je jako ve sportu, zrovna Ausgerechne, tobě to mám vyprávět, což nevím, jestli to všichni vidí, že já se vždycky trochu krčím, protože nevím, jestli náhodou... Dřív boxoval, nešle... ale Františku. Boxer, pan ředitel. No jo, ale víte to? To je... A dobrý boxer. I to zase nebylo tak hrozný, ale ten box aktivně, ten zápas poslední, to bylo minulou válku. Já si myslím, že to ne. Já když jsem s tomu naposledy mluvil, tak si boxoval. No, ale abych já teď tomu říkám, že teď boxuji, aby mě líp chutnalo. Já bych možná k tomu ještě řekl, jestli dovolíš jednu věc. Je to otázka, že ona má v sobě vlastnosti, které nejsou standardní. Ona má dostatek pokory, pak je velmi pilná a pracovitá. A to jsou elementární věci. Na premiéře byla třeba Jiřina Bohdalová, paní herečka, pro mě ikona herecká. To určitě. Prosím tebe, Františku, zavolej. Já jí musím říct. No tak pochvala od dámy tohoto typu, to je prostě pro mě, že mě to rozpůlí srdce, protože to je věrohodný. A toto potvrzuji, Natálka to nepochybně nehraje, protože v zákulisí a kdekoliv mimo světla kamer se ta pokora, slušnost, krásné vychování a tak, to můžu potvrdit. Děkuju. To je pravda. Děkuju. No.
A teď ta ekonomika těch muzikálů, to by mě zajímalo. Já když jdu, jak jsem mluvil o té Americe, děláš ty velké zahraniční kusy, musíš platit licence těm majitelům práv, musíš dodržovat jejich pravidla na tu scénu, na hudbu, na všechno ostatní, což stojí velké peníze. Mě tady, než ty moje jedna věc, já když jdu na ten muzikál v New Yorku, tak nejlevnější lístek, který se dá sehnat, je $300. Ano. Na Broadway. Možná ano. Se dá někde přes internet dostatečně dopředu to sehnat nějak levněji, ale já když chci druhý den na muzikál, tak po $300 to neseženu. A u nás zase nad 800 korun lístek neprodáš, což je 10x méně. To samozřejmě, že ne. A jak to, je to průšvih ekonomický, nebo no tak průšvih. Nejen tvůj, ale i těch ostatních, celého toho průmyslu. Musíš to nechat říct, to se nedá říct v jedné větě. Já vím, ale já to nedám rychle dohromady. Já vím, ale dám se dohromady, neboj se. Je to o jedné věci, je to o tom, že když začneš, jakože jsem před 25 lety začal dělat tyhle ty mezinárodní díla, tak samozřejmě oni tě testují. Samozřejmě, že oni jsou počtáři. Teď se to jmenuje show business. No jo, ale ty lístky u nás stojí 10x méně než tam. Tak. 10x. Teď to prvotní, samozřejmě v tom úvodu je velká rozprava na téma umění. Všecko musí být first class from London. First class from London. Samozřejmě na konci jsou peníze. A ty tě musíš jenom přesvědčit, aby šli. Tak jak správně říkáš, to většina Čechů neví, že to, co hrajeme jako třeba Ples upíru, a jsou tam lístky za těch 800 nejdražší, nebo 900, teď nevím přesně, tak ve Vídni stojí €180. Když to hrajou v Londýně, tak to stojí v průměru 100, 150 liber nebo 120 liber. No a to je nejtěžší úkol, protože samozřejmě oni umí počítat a spočítej si, oni vybírají, celá ta licence spočívá v tom, že zaplatíš úvodní sumu, já s tím nemám žádný problém, třeba Phantom Opery stál 50 milionů. Oni tě pustí do toho rizika tak, že zaprvé tě teda prověří, jestli náhodou nejseš nějaký takový jako fantasta, který si řekl, že něco udělá, a pak by si jim dlužil, to ne. To jim se pojistí tak, že musíš 25 poslat dopředu v librách. Milionu. Hele, a víš, kolik mě stojí denně vysílání televize? Ne, tak to, hele, televize, já bych to nechtěl ani zadarmo, já tě obdivuju, protože to je nevídaná, skudná. Já ti to řeknu. 2,5 milionu denně. Tak to jsi ještě teda, to jsem typoval víc. Levně nic to nejde dělat. Já vím, že jo, tak to je, já opravdu, každý, kdo dělá televize jako soukromně, tak to je studna, která nemá dno. Já tomu říkám, že to je mlátička, do které pořád musíš strkat snopy. No. A některé ty snopy, vypadne to obrý, což je počet těch diváků, některé ty snopy se ti moc nepovedou, ty diváci nekoukají, některé se ti, ale ona se nikdy nezastaví. Ale já myslím, že se ti... Jenom, že ten biznis tvůj, práce muzikálového producenta a televizního manažera je trošku podobný. No, to samozřejmě, odměňují nás jenom ty diváci. No. Buď koukají, nebo přijdou do divadla. Když ne, tak... No. Čili k té licence ještě bych chtěl říct jednu věc, že zase na druhou stranu to dílo je ověřený. To dílo je ověřený a hlavně jsem to prvé nedopověděl. Ti tvůrci, třeba Lemis, 10 let, přijde to do Paříže, vemou světového režiséra Robert Hossein. A co se stane? Propadlo to. Až se objeví člověk, který se jmenuje, už je to dneska, Sir McIntosh, který to propadlý vezme, upraví, to znamená, nechá upravit od aranžma až po nejrůznější dialogy a najednou se to hraje opět 30 let. Já jsem na začátku, už toho necháme, ale já jsem na začátku právě se ptal, jak se ti to vyplatí, protože ty diváci, mnohdy množství peněz, aspoň mluvím za televizi, které se do té produkce výroby dají, úplně neocení. Mnohdy levnější pořady, jako třeba u nás v televizi Soudkyně Barbara, která není na výrobu příliš drahá ve srovnání s jinými. Jsem věděl, to je dobrý. A má fenomenální úspěch. Má fenomenální úspěch. No. Lidi si na ní zvykli, každý den na ní kouká přes 300 000 diváků a pak investujeme daleko více peněz do něčeho, o čem jsem přesvědčený, že bude dobré a diváci to prostě odmítnou. Míro, to u toho vždycky, muzikálu. To je vždycky to se, riziko. Je. U toho muzikálu, jak to je? Já když vidím, třeba teď začneme vysílat nový seriál,
bude se jmenovat Rodinné vztahy. A já už teďkon jdu trošku do mráku, když si na to vzpomenu, protože čtyři vysílání a já už vím, jak to skončí. Buď to ty diváci vemou po čtyřech dílech, nebo to prostě nevemou. U toho muzikálu, kdy víš, že to je průšvih? Já to v televizi vím, po čtvrtém vysílání se to nechytnem, že je to průšvih. V těch výpočtech tomu licencerovi dokonce musíš dát tabulku, kde je takzvaný breakpoint, to znamená, kdy se to blíží nule. Ale samozřejmě, protože on má takzvané peníze dopředu, tak no, on, je to jedno, no. On je v klidu. No, jedno úplně mu to není, protože samozřejmě zase, kdyby si to odvezl takzvaně na hnoj, no, tak muzikál, to je poškození díla. Který jsi ty udělal, tuzemský muzikál, kterému si, kdy jsi zase prodal licenci někam do zahraničí? Ne, to nejde. Ne? To nejde, to neexistuje. To neexistuje, ale když jsme u té ekonomiky, tak třeba můžu říct jednu věc. Fantoma teď začínáme hrát od září, září je 14. září, doufám, že přijdeš, jsi srdečně zván, hrajeme Fantoma opery, což je samozřejmě překrásný, úžasný jako na hranici opery muzikál od Andrew Lloyd Webbera, to znamená giganta hudebního génia. A teď se vracím k té ekonomice. Samozřejmě, že ty výdaje ještě nedoputovaly. To znamená, ty náklady ještě se nevrátily. To není to z toho obchodního hlediska, není to prodej meruněk, jo? Jako, že tady si koupíme. Složitý biznis. Merunka je to složitý, no. Natálko. Já úplně tady koukám jako to. Kdo je? Radši něco nevědět, radši tohle pozadí nevědět. Lepší je soustředit se na svůj umělecký výkon a on to pan producent ocení. Natálko, kdo je z tuzemských zpěváků nebo muzikálových herců tvým vzorem? Marian Vojtko. Marian Vojtko? Ne, jako no, tak třeba. Z ženských rolí třeba, tak já nevím, tak třeba Míša Nosková, která je úplně úžasná zpěvačka, nebo moje alternace Michála Gemrotová, ta je taky úplně skvělá, nebo taky Lucie Bílá, to je úžasná. Tak Lucie Bílá, to je paní zpěvačka samozřejmě. To je paní zpěvačka, o tom to je žádná. A ona je třeba příkladem toho. Já jsem tě poprvně viděl v Bídnících, kde si hrál malou koset. A hrála si s mojí partnerkou Kateřinou Brožovou, tak jsem tak, a to je už kolik to je let? To bylo úplně skvělé. Jo, to přijde. To je asi 6 let. 6 let, byla si ještě dívenka, tak si na to pamatuju. To byla moje úplně první rolička, fakt já jsem za ní byla tak strašně vděčná, já jsem úplně doma brečela, když jsem zjistila, že jsem tu roličku dostala, protože to byla vlastně moje úplně první zkušenost v divadle a samozřejmě se šanci vydal tady František Janeček, který je úplně úžasný. A no seš, to je jasný. My se tak chválíme, protože... No tak to funguje, tak funguje ale, kolektiv. Ale já Brožová byla úplně úžasná. Ale já ji mám rád z toho důvodu, že to málo kdo ví, tak já jsem její kmotr, já jsem jako miminko držel v kostele, no. Když jí křtili. No, tak já k ní mám takové, jako řekněme, Kateřina o Natálce mluví už léta jenom v superlativech. Fakt? Ježiš, to je hezký, to je tak krásný. No a s čím jsi nejvíc bojovala? Ty podpatky, líčení, přeci jenom byla jsi... Jako v Plesu upíru? No nebo... v Plesu upíru, prostě při tvé, jdeme tomu poslední dvou, třech letech, myslím, při muzikále. Přeci jenom je to obor dospělých, hraješ už dospělé role, tak... No, já jsem se spíš asi nejvíc bála toho, jak zapadnu do kolektivu, protože tam jsou dospělí lidé, ale je pravda, že tam je tak skvělý kolektiv, že mě všichni vzali fakt jako dobře a jsem za to strašně moc ráda. Ale, tyjo... Tak ono se říká, že umění manažera, samozřejmě, když člověk dělá něco sám, tak si to dělá sám. Já vždycky říkám, že bych byl nejradši, kdybych uměl malovat, že bych byl malíř a dělal bych si to sám. To je výborný nápad. Akorát malovat bohužel neumím. Já taky ne. Ale umění manažera je dát dohromady kolektiv, který drží pohromadě, který funguje, který dokáže udělat velké dílo a zdá se, že vám společně se to povedlo. Pojďme uzavřít téma s vámi, jak se dělá muzikál. A je čas na našeho druhého hosta, který si sedne vedle vás a já si myslím, že v tom budeme pokračovat, protože je to také muzikálový zpěvák. Vy samozřejmě víte, jaký, ale... Já mám takový pocit, že nám tady totiž někdo chybí. Máme tady pana producenta, máme tady zpěvačku. Podle mého názoru by to nějakého toho zpěváka možná chtělo. A já tady jednoho mám, tedy pozvaného. A ne ledajakého. Řekl bych, no,
to je náhoda. Jeden tady tedy je. Jeho jméno už tady padlo. Ale já si tyto fóry odpustím a rovnou ho uvedu. Prosím, přivítejme slovenského operního zpěváka, jednu z největších muzikálových hvězd současnosti. Marián Vojtko. Myslím, že další z osobností, kterou nemusíme představovat. Mariane, my jsme se bavili v zákulisí, jestli si sedneme všichni tři najednou, anebo tak, jak je v tom pořadu zvykem, nejdřív první host, tedy dvojice hostů a potom druhý host. Nebylo to vzadu moc nudné? Trošku jsme to přetáhli časově, no. Já si myslím, že tu vůbec jsem o nic nepřišel, protože samozřejmě důležitým hostem je tady František, takže my jsme se stejně nedostali ke slovu, takže děkujeme. No, ale já jsem tady říkal, že umění manažera já dohromady funkční kolektiv. Aby ten výsledek té práce prostě byl oceněn. To je v televizi stejné, v muzikálu stejné. Povedlo se mu to? Samozřejmě, že ano. Já jsem chtěl přemýšlet správný slova, jsem chtěl volit, jak bych to nejlíp jako vystihnul, ale já si myslím, že František Janeček tomhle naším malým show businessu, což je jako v České republice, je asi nejlepším na správném místě, který umí, jak jste už tady vzpomínali, ty světové muzikály přitáhnout sem do České republiky. Takže já jsem šťastný, že jsem v podstatě si vybral mě, abych já mohl interpretovat tyhle muzikály. No ale my jsme se tady bavili o tom rozdílu tuzemských muzikálů, které se vyrobí tady a o těch prvotřídních světových muzikálů, které produkuje František. Natálka je vycházející hvězda, když to řeknu, ve stáji Františka Janečka nebo v komunitě okolo Goya Music Hall. Ale vy jste skutečná zářící hvězda. O, tak děkuju. Tak můžeme vyjmenovat. Drákula, Hrabě, Fan Krolok, Mušketýr, D'Artagnan, Phantom Opery. Bylo jich spoustu, protože minule byla taková malá anketa, kdo nejvíc muzikálů tady v České republice asi zahrál, tak jsem vyhrál já. Bylo jich asi už teďka, myslím, že přes 20, ale byly to doby jako předtím. Mám jednu otázku. Já jsem, když jsem si to připravoval, tak jsem si uvědomil, že všechno, co jsem vyjmenoval, ty hlavní role, tak jedna věc spojuje. A teď se zeptám trochu oklikou. Natálka říkala, že její průprava je step. Se sestrou dosáhli skutečně mezinárodního úspěchu ve step. Můžete mi vysvětlit, proč všude šermujete? No, ne fakt. Ty jste dělal dřív šerm? Myslím, ne, nedělal, ale tak jako samozřejmě každý kluk měl meče, nějaké akordy, kterými chtěl, tehdy byly ty mušketýři a ty všelijaký hrdinové, vzácní a slavní, takže každý chtěl někoho, teďka bych v úzovkářích propíchnout, ale bylo to zajímavé v klučičím jako obsahu. A je důležitý takhle vycházet s těma producentama, nebo už to vaše jméno je takový, že se musí předcházet? To myslím, že v dnešní době je dobře, že se už kordy nenosí. No ne, já si myslím, že tady bavili o trošku podobné producentské práci, když někdo produkuje televizní obsah, což jsem já, a František produkuje divadelní, muzikálový obsah. Všechno to má, ale ono to má rozdíl, ale něco to spojuje. V té televizi jsou herci, kteří obrazně řečeno před tou kanceláři stojí frontu, aby dostali nějakou příležitost. A pak jsou herci, u kterých musíme škemrat, prosit, aby to vzali. Vy jste v té kategorii, u které se musí škemrat? Františku? No, já bych to možná... No, protože když jsem řekl ty hlavní role, no tak... Já bych to přeci jenom... U těchto děl, protože se jedná o licence, tak samozřejmě, že já mám Maroše velmi rád a myslím si, že nebudu lhát, když potvrdím to, co si řekl v úvodu, že je to prvotřídní zpěvák a velmi dobrý herec, dokonce místy tanečník, teda pokud se jedná o nenáročný tanec, že? Ale to podstatné je, že to nevyberu jenom já, ale podléhá to schválení toho licencora, to zná buď toho Londýna, nebo té Vídně. Samozřejmě velmi často se strhne i diskuse na to téma, byť je to šlechtic mezi zpěváky.
Ale tak to je, ale nakonec vždycky to dopadne tak dobře, že zpívá opravdu výjimečný role. Krolok je velmi náročná, to zná z Plesu upíru role. O Fantomovi ani nemluvím, no tak to je skutečně na hraně opery. Tak je to taky napsaný a tam to prostě nemůže zpívat. Byl Fantom největší role nebo nejtěžší? Čeho si nejvíc vážíte na těch hlavních rolích, které jsem jmenoval? Fantom? Tak samozřejmě Fantom, to byl můj sen už, jak jsem předtím říkal, od malička, ale mně se ho díky Františkovi podařilo i splnit, protože nevím, produkce, která by měla tolik peněz, která by ho koupila, jo, takže to nám vyšlo a já jsem rád, že se ještě, protože my jsme ho hráli 2,5 roku, což je jako v našich vodách opravdu jako maximum a samozřejmě hrálo by se i dál, ale chtěli jsme vyzkoušet něco i jiného a pro český národ a konzumenty, tyhle kultury světové určitě představit i jiný díla, což samozřejmě upíří, ságy jsou tady jako taky jako oblíbené, takže jsme vsadili, myslím, že na dobrou kartu a ten Ples upíru nám vyšel, protože jsme našli i taky na nádhernou tady Natálku, která prostě vyšla v té roli jako úžasná a odkopla, vlastně odrazila se od toho muzikálu a vlastně v dětských rolích, takže už dělá dospělý, takže konečně dospívá. Já jsem právě jako na tom rozhraní jako dospělosti a jako dětského věku, ale jako myslíte, že už jsem dospělá, jo? No, tak... My máme s klukama takovou dohodu, že začnou hrát, když to cítí. Takže tady nejsou žádná pravidla, tak to prostě kluci cítili teďko. Ano, a dobře cítili, to je přesně o upírech, přesně to byla hudba upírská. Kde jsme to skončili? No. Vy jste tak zapovídali, že... Že už je skoro dospělá. Že už jsem skoro dospělá, no. Jsem se ptala. Tak já bych tomu řekl, že skoro dospělá je, ale do té dospělosti ještě hodně chybí. Což je její velká výhoda. Řekni to například. Prostě v těchto velkých muzikálech, jako je třeba... Víte, čteřinku, Míra. Já jsem na tom podobně, víš, my jsme... No, my jsme takový rychlomluvci, víš. Rychlomluvci, a teď, když jsem něco vzpomněl, tak to potřebuji říct. Já bych to zapomněl, nech mi to říct. Já taky. Je výhoda, že ona... V Plesu upíru to je role, která předpokládá děvče, který je 16, 17. Čili jí se to hraje daleko snadněji, než dámě, který je třeba 33. Protože když se nad tím zamyslíš, tak jak si zahrát, to není vůbec jednoduchý. Což se tý Gemrotový, teda musím k její cti říct, tak se jí to daří. A ona teď třeba bude hrát Mac a samozřejmě uvažujeme ve Fantomové opere, že nacvičuje s profesorkou Jelenou Noskovou nacvičuje i Kristýn, což je teda opravdu taková už jako meta. Tak uvidíme, no, ale jako její výhoda je to jako ve sportu. Její výhoda, že je mladá, pilná, to znamená... No, tak ta vaše komunita okolo Františka Janečka je z mého pohledu tak unikátní. Je to skutečně funkční, umělecký a zcela evidentně i ekonomicky funkční celek, který mnoho let dodržuje to, že uvádí prvotřídní zahraniční díla, obsazuje je prvotřídními českými zpěváky na úrovni, která je naprosto srovnatelná se zahraničím a stále to funguje. No tak gratuluju. To si řekl úžasně teda, to díky. Proto jsem vás sem zval, protože, jak jsem říkal, jediným měřítkem jsou diváci. Jak v televizi, tak u vás. Když nejsou diváci, tak není nic. A u vás diváci jsou a funguje to. A já musím ještě podotknout, že má 100% vynikající čich na talenty. Ano, tady. No, ale vy jste, Mariane, vy jste původem operní pěvec. Ano, ano. A co to...
Co to? Jsem mluvil, tanec, herectví, zpěv, no, to přece jen trochu jiná disciplína. To, ano, já jsem 10 let tančil ve folklorním souboru, takže tam já mám to jsem se nedočetl. Bulvár to zanedbal, to jsem se zkušenosti nedočetl. Jmenoval jsi to Janoši. No, tam jsem měl holý pupek. A s Valaškou, takže... Valaška, no. No, a tam jsme museli... Tam právě bylo, že jsme museli takový ty mezi kousky, nebo když se převlíkali ty holky nebo kluci, takže já jsem tam vyplňoval jako pěvecky, co jsem zpíval folklorní písničky. No a pak si mě všimli, no a chodil jsem na housle, ten se rozbil, ty mě nebavili. Tak pak mě dali na zpěv, který prostě už jenom noty jste nosil, tak to mě vyhovovalo. Ale ta opera... Ona je strašlivě těžká, to opravdu jo. A když máte trošku jako, že jste nastydlí nebo ne, tak vám u nás, aspoň se to říká, ten zvukař pomůže, protože tam má různý čudlíky, kde se to dá, že jo, když jako úplně nejste top, tak vám trošku pomůže. V té opeře opravdu musíte tam, stojíte sám za sebe a když nemáte hlas, tak vás vypískají. Což u nás někdy ještě jsou tolerantnější ty lidi, ale ve světě tam i, možná i rajčata lítají, takže... Takže... No, zase, to tady mluvili o zahraniční zkušenosti z New Yorku, tak zase služebně často lítám do Madridu. Máme poměrně úzkou spolupráci s velkou španělskou mediální sítí. A tam je zahájení předprodeje ročních permanentek do opery. Skutečná událost. A ty lidi tam stojí od půlnoci, oni začínají prodávat v 6 hodin ráno a od půlnoci tam stojí lidi frontu, aby se na ně dostalo. A patří to opravdu k madridské vyšší společnosti nemít předplatné do operu. Do opery je trochu jako větší prohřešek, než nemít předplatné na Real Madrid. To je společensky, je to tak u nás, když to srovnáte? No, já bych byl rád, kdyby to třeba k nám do divadla, do Goji nebo bylo že... takhle. No, musíme popracovat a myslím, že ten Phantom už dal ten směr, kdy prostě ty lidi opravdu to dílo milujou. Už tak budeme stát fronty na roční takže permanentku. Takže předplatný do Phantom a začneme. U nás permanentky, já ti povím jednu věc, je potřeba rozlišovat takzvaně příspěvková divadla, která jsou subvencována. Já jsem se na to ptal, v tom Madridu kupují sedadlo. No, jistě. Opeře... No, ale tak ale to, za hodně to dělají příspěvkový divadla, když se podíváš, tak to má Národní divadlo, Státní opera, divadlo v Plzni, divadlo v Liberci, prostě všechna divadla, která mají rozpočet, nevím, včetně Hudebního divadla Karlín, mají rozpočet a to znamená, že si mohou dovolit jednu věc, dejme tomu dát 5 představení, to se netýká si toho Madridu, za úplně jinou cenu. Taky ty ceny v Madridu odpovídají té střední vrstvě jaksi příjmově, to znamená... A je to prostě těžký. Není to jednoduchý. Tak... Je to prostě těžký. My producenti jsme si tady teď trošku postěžovali, ale pojďme zpátky k umění. A nebudu zastírat, že vím, že jste tady zkoušeli. Prosím, předvedete... Já vím, že to je duet. Předvedete nám něco? Tak co ty na to? Tak dáme ten duet. Nerozmyslete si to. Vedli tady diskuse. Možná, že řekli, že to je hudba Američana. Jim Steinman, já nevím, jak se to čte. Jim Steinman. Originální text Michal Kunce. Ano. A český překlad Michal Prostějovský. Ale ještě než se do toho pustíte, mě by zajímalo, když vidím, jak vládneš pevnou rukou, jak probíhají ty tvoje slavné konkurzy do muzikálu. Dobrý, řídíš sám do poslední postavy. Jak mě říkají František Dobrotivý. A kdybych já tam, Františku, kdybych já tam přišel, jak by to probíhalo? No, dobrý den, já se hlásím. Tak v ruce máme nějaký informace o tobě, co jsi, kde tak jsi. Tak Blízku by vás nepustil k sobě. No, to jsi ještě tak o 20 metrů blíž. Ale tam už nikam, už nemusíš co... A už asi končí. Jde jediná věc. Jak to probíhá? V rámci toho konkurzu ten dotyčný si vybere, co bude zpívat, jakou árii, dole sedí pianista, korepetitor, který mu zahraje a on to předvede. No. Někdy to zpívá do konce, někdy stačí 8 taktů a jde. Tak u mě by stačily 4 takty. Ne. Já jsem tady říkal, já jsem chodil do lidové školy umění, chtěl jsem se učit hrát na kytaru, ale oni mě tam pořád nutili zpívat, takže si pamatuju, jak se má dýchat, ale ten zpěv si tady netroufnu. Tak to...
A časem to přijde, Míro, nevzdávej. Určitě, určitě. To je celý život před sebou. To je otázka. Já tě znám obrazně řečeno 100 let. Myslím si, že nebude žádný tajemství, když řeknu, že jsem znal i tvého tatínka. To je pravda. Můj tatínek pracoval v ochranném svazu autorském v 70. a 80. letech. A mluvil o Františku Janečkovi úplně stejně. Když přišel František ke mně do kanceláře, tak mě srovnal. Ne, že bych ho rovnal, tak tatínek byl kultivovaný, milej, zdalej pán v oblasti autorského práva. Já jakmile cítím veličinu, to znamená odborníka, tak to já si bez mrknutí oka jdu do podřepu. Prostě to si vážím, já jsem člověk. On mi tatínek byl právník a dělal autorské právo. Byl právník, no. Dobře. Bezvadný. Dobře, tak pardon. Já jsem odskočil k poslední otázce k Františku Janečkovi na jeho pověstné konkurzy. Tak, prosím. Tak, Je to vaše. On nechce, já ti to řeknu. Teda řekneme si to na první dobrou. On se vždycky ke mně přiblíží a říká, šéfe, není to blbý, abych chodil já na konkurs, vždyť se mě všichni budou posmívat. Je to svězda první kategorie. Ale ten moment, že prostě mu říkám, prosím tebe, jestli se ti bude někdo posmívat, to je nepodstatné. Podstatné je, že to musíme ukázat tomu Angličanovi. Tak tě mám točit někde ve sklepě. No tak nakonec přijde, dá to na první dobrou, protože to umí, ale jenom prostě natahuje. Natahuje pravidelně. Maroš natahuje pravidelně. A to tam jako mám jít, protože je to prostě slovenský mačo. Teď to víš, naplní pecky. No, ale každopádně, tak já vás tedy poprosím, já jsem vás tak vyzýval, ale teď vás poprosím. Kluci z Grubendu to nacvičovali. Zjistit, co že mi schází, co je vlastně pravda a co je klam. Vězím, jako v oblacích se náhle vznáším, strachy spocenou pak zbudí mě bát. Přitom cítím pokušení hlasů, které zvou mě k sobě a těm náhle zkouším se vzdát. Slyším hlas, jenž je mi blíž a blíž. Zahoď minulost, co tíží, se mnou kráčej, stůj, co stůj. Osud vím, to nás dva zblíží, počkej, ještě můj zahalý stín. Nový objeví vzát a sebe ve mně poznáš, náhle zpomalý čas, si pro mě se na zázrak světu postavím hlas. Si pro mě žár a oheň, co plápolá teď v nás. Jsem dynamitem, který v ohni vybuchne z nás. Procitám na každý pád. A z dneška věčnost má se stát. A z dneška věčnost má se stát. Svoje srdce jinému jsem toužila dát. O rozum však přišla jsem spíš. A v temnotách najdeme skrýš. Nikdo nehodí mi záchranou síť, když se temnotou propadám. Jak zhroutil se mi svět, už nenajdu lásku, jak drám. Napadá mi, že bych asi prchnout měla, dokud šanci mám. Chvíle tvá. Fascinace tvého hlasu do neznáma stahuje mě, nemohu ti nic odepřít. Chvíle tvá. Chci teď patřit pouze tobě se vším, všudy i kdyby
by to mělo dneska zkázou mu být. Jestli ale prstem kývneš slepě, půjdu za tebou se třeba i do pekel dám. Slyším hlas, jenž je mi blíž a blíž. Žár a oheň, co plápolá teď v nás. Jsem tým, který v ohni vybuchne z nás. Procitáme každý pád a z dneška věčnost má se stát. A z dneška věčnost má se stát. Tvoje srdce jinému jsem toužila dát, o rozum však přišla jsem spíš. Ve vlnách pocitů a v temnotách najdeme skrýš. Nikdo nehodí mi záchranou síť. To by náhle zhroutil se svět. Ve vlnách pocitů a v temnotách najdeme skrýš. Ve vlnách pocitů a v temnotách najdeme skrýš. Na vlnách pocitů dnes úžasná skrýš vítá. Tak dnes tedy... Marián Vojtko! Tak ovace ve stoje. Publikum naprosto nadšené, na to musíte ale z divadla být zvyklí. My jsme se tady s Františkem shodli, že nám trochu běžel mráz po zádech. Musíte mít krásný život, dělat takhle krásné věci. Já už mám zase skvělou náladu, mě tady zatleskali krásně. Tak já vám gratuluji. Já vám opravdu děkuji za to, že jste přišli. Natálka Grosová, Marián Vojtko a samozřejmě František Janeček. A já vám gratuluji a trochu závidím. Dělat takhle krásné věci a ještě být takováhle parta, úspěšná parta, to je krásný život. Gratuluji. Děkujeme moc krát. Děkujeme. A samozřejmě zveme všechny k nám do divadla Goya Music Hall, jednak na ples upíru, to mi dovolíš, abych pozval, protože samozřejmě zpěv bez té nádherné dekorace, bez nádherných kostýmů, to znamená, je to jenom úryvek, taková malá ochutnávka. A samozřejmě Phantom Opery, no tak to je něco nejúžasnějšího. Díky vám, dámy a pánové. Děkujeme moc.